nabízíme tipy pro váš volný čas. 22. ročník přehlídky pěveckých sborů se koná v Katolickém domě 20. října od 15 hodin. Ve stejný den od 19 hodin v Kulturním domě začíná koncert Ondře Havelky a jeho Melody Makers. Beseda a autorské čtení spisovatelky Aleny Mordštejnové z jejího posledního románu Hana je plánováno na úterý 23. října. Vzpomínkové odpoledne k oslavě vzniku Československa proběhne 23. října ve Štramberku. Nový cyklus Ladislava Cvíčka s názvem Spisovatelé pro radost pokračuje přednáškou o životě a díle Jana Karafiáta 24. října od 18 hodin ve Vile Machů. Zábavné soutěžní odpoledne pro seniory i další zájemce nabízí cyklus Aktivní senior 25. října. Knihovna pořádá cestovatelskou show Patrika Kotrby o pěších cestách Evropou. 5 zemí a pěšky do Říma ve čtvrtek 25. října od 18 hodin. Nenechte si ujít 25. a 26. října v kině promítání nové pohádky s Karlem Gottem, Když draka bolí hlava, která se letos v zimě a na jaře točila v jeskyni Šipka. 26. října od 19. hodin v Katolickém domě na programu reví Osvobozeného divadla v podání orchestru Ježkovy stopy Proč nemohu spát. Kulturní dům Kopřivnice připravuje na oslavu výročí 100 let vzniku Československa celý soubor akcí. Tančírnu z kroky první republiky, retrobiák, koncert Ondře Rumla, biják první republiky a hudebně zábavnou reví jen pro ten dnešní den. Štramberg ukončí hradní sezónu v sobotu 27. října s pohádkami pro děti a hudbou. Cestou demokracie tak je pojmenován slavnostní průvod městem coby vyvrcholení oslav 100 let republiky v sobotu 27. října od 14.30. Přednáška Evety Havlové v divotvůrně nabízí téma Satsang – skrytá dynamika vztahů. Vila Machů pozvala Dana s povídáním o tom, jak dojel z Indie přes Banskou Bystrici do Prahy a mimochodem přitom objel svět. Na koncert ke stému výročí vzniku samostatné Československé republiky jste zváni do Kulturního domu v neděli 28. října od 16 hodin. Setkání na téma poděkování za úrodu a vlast připravuje v neděli 28. října Katolický dům Lubina.